Siberian Beast. Tak čus, já vás vítám. Budeš vidět. Tentokrát to je takový menší nábor. Tento můj kanál se nejmenuje sice jako studio, ani movies, ale i tak točí nábor. Beru, počkejte, já si lidi. Přesně beru 20 lidí. A přesně, můžete mít koupený Minecraft, nemusíte. Beru jako, bylo by dobrý, když jste měli ten koupený, ale nemusíte ho mít, to nevá. A takové skin si můžete vzít jako chcete, na mě to není. Jo, musíte umět stahovat ze skinasu a umět stahovat mody i normálně. A musíte udělat, aby vám to bylo aktivní. Třeba Alien, no tak jako film můžu s vámi natočit, beru a když tak. Říkám, první věc. Musíte mít nad 10 let a víc a prostě čekajte, co chtěl, strpení. Jo, mít Minecraft a vy jste tam měli všechny verze, to je hlavně, co musíte mít. A nesmíte mít jenom ty klasicky s 1.2. Tak a jo, ještě další věc. Musíte mít funkční hamači. Bez toho to je bude, ale naraz když jako na vašem serveru hamači, že nikdy nezískáte. Tak, můj Skype je v popisku a pište mi tam, jestli napište třeba ahoj, jdu do studia a napište ještě, co máte za Minecraft. Jestli máte originální nebo neoriginální. To je na vás. A takové prostě 20 lidí potřebuji. No tak. Nevím, jak na to bude počet lidí máma na YouTube, který na mě koukají, ale myslím, že vám to bylo se líbit. No tak, tohle by mělo být konec tohle videa a uvidíme se zase příště. Já se